kolik roku sa venujete koňom? Od malú. Má 65. Sem jel. A ste rád, že ste sa v živote venoval koňom, že ste sa rozhodl pro toto? Je, od malú. Je otec udělal lopatku a my jsme hospodářství neměli a vždycky mě dal veliké boty a ty šňůrky a do té lopatky mě to dával a tak jsem jezdil. A teďka jezdíváte, co děláváte s koňma v současnosti? Čil jen záhumenky a jezdím pomáhat kamarádovi do hor. A ještě zájem mezi lidma o záhumenky a mě políčko? Ano, to mám furt, to má celoroční prácu, akorát je... Nemůžu do toho nikde jít. A kdyby se vás někdo zeptal, jako láska ke koňom, dědí se to, nebo člověk to získá ne, nějak? To musí mít. To, jak má každý rád motorky, tož tak já mám rád koně. A že je to náročné, to může mu jako problém. Ano, ano, ano. A kolik těch koní máte? Tady tyto dva nebo vízí máte? Ano, tyto, to stačí. A jak se jmenují a kolik mají roku? Toto má 5, já to včil. Měla květi a ten už je starší, to je profi. Ten, když ho nechám mají tři dní u baráka, tak on stojí. Vidíš, že to se ani nejde. Žádné auta, žádné tyto, bez problémů. Takže myslíte si, že doba, kdyby byla... kdyby došla doba bez koní a bez políček a tak... No to bude konec už, protože já jsem poslední mohikán. To už po mně žádný není. To žádný neděť, ani kluci. No a není zájem mezi mladýma? Ne, to je náročné jak hrom. No a jaký ten svět bude, když už nebudu lidé, kteří budou mít takový vztah ke koňům a dělat záhumenky a zajímat se o koně? To půjde k tomu, ke koncu. Protože já jsem celý život měl ještě, za komunistou jsem bral dotace, ano. Když jsem dělal, protože jsem byl jako obecním úřadem. Ano. No a to jsem měl peníze. No, já jsem dostával každý čtvrt roku, tak jsem si jezdil pro obilí. Ano, ano. Jsem ano. Do výkupu. No a když jste z Kněžpole, co byste řekl o Kněžpole? Je to zajímavá... Stupes. No? Když jste Stupes, co byste řekl o Tupesách? Je to zajímavá vesnice, nebo čím je zajímavá? Hej, tam je keramika všady. A toto, když si to vezneš, tak to je sranda. Já jsem všady. Tak to, takže jste... Čau. Ahoj. Modraní. Takže jste v životě šťastný, tak to. Ano, já bych bez koně nebyl ani bohu. Jednoho akorát mám problémy, že táto mě nechce zostat zrebná. Už jsem do toho vyvalil moc peněza. Nezostala, všel jsem ji uměl. No a ta práce samozřejmě vám vůbec nevadí, kolem koní ne, a starosti a brzké stávání. Já vůbec, já jsem jak švejk. Ano, já jsem nebyl v životě nemocný. No a řekněte mě, že když je to taková, když vám to přináší takovou radost, proč ty mladí si myslíte teda, že není ten zájem, když třeba vidí někoho, kdo řekne, kurník, však ten člověk je s tím šťastný. No, že to dá velice moc starostí. Tam nemůžu já nikde jít, to máš, každé ráno musí už hrát, to není auto, dojdeš dostat do toho a přes zimu to samé. Jo, a celé leto musím nadělat. A na co se třeba těšíte příští týden? Je něco, na co se těšíte? Vy se těšíte na každý den? Aha, no, mám je v sobotu do Kněžpole na Hubertovu jízdu. No a potom máme tam slavnosti, tu pesejí, tak budu vozit dneska, já vždycky rád vozím. A když by se vás někdo zeptal, jaké je to Slovácko, myslíte si, že je ještě veselé a lidé jsou tady dobří, nebo myslíte, že se to horší? Ne, vrací se to pěkně zpátky. Když jsme tam měli stavění, mají, já vždycky vozím děcka, protože ty děcka, oni se tato třepojí a slepka na sopel. Ano. Takže jste i optimista, pokud jde o tento region a o vztahy mezi lidmi. Ano, čak vidíš to, když to, kdo dojde, to je sranda. To je potřeba toto udržovat. Tak děkuju moc, děkuju. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jak se jmenujete, čísté? Jak se jmenujete? Kurý. Kurý? Karel Kurý. Karel Kurý. 65. Je vám 65 roku. No jsem. Dobře, děkuji. A oslavil jste to nějak víc? Co? Jestli jste to oslavil. Pravda, že je. Strata musí být výhoda věčaný.
Ale je fakt, ne, když je člověk veselý a takový cítím jak optimista, jak vyhne ten život, ne, je jiný než když... Ne, furt se máš na co těšit, protože každý den je jinak. Děkuju.